Začíná den socialistického Československa. Přilepit se k betonu. Vysvištět prostorem. Mít to všechno v pohybu. Skateboard. Ty vole, to bylo něco úplně jiného, úplně novýho. 1976. A láska na první pohled. Každý měl na chvilku krvavý záda. V té chvíle začal nekonečný mejdán. Adrenalin, no. A druhá věc, odlišení. Rychlýma pohybama. Podobně jako dobrý sex. Bejt nejlepší. Byli jsme za blázny. Jsem to dělila na šílence a kamarády. Každý tam byl takový originál. My jsme byli prostě crazy a jsme byli něco jako rokový hvězdy. Města nám vydávala svá nejkrásnější děvčata. Jezdíte na skejtu? Ne. A proč?